Tajty si předělává obchod a koukně, co jsme našli. Staré kostýmy z talentové show. Mysleli jsme, že by se to hodilo, kdybychom to chtěli někomu obléknout. Nebo třeba na rychlý převlek na klauny. Tu máš, Big Macu. Páni, tak to je teda hromada jablek. Připravuješ zásilku pro Starlight? Jo. A to je tedy pro poníka pěkně dlouhá cesta. Jo. Zajedeš tam později. To bude pátá cesta tenhle týden? Jo. Tak jo, užij si to. A co s tím druhým kostýmem, svítý Bel? Děláš si legraci? Teď se tady přece nemůžeme bavit o kostýmech. Proč ne teď? Protože tvůj bratr asi něco skrývá. Všimla jsi z toho, jak se choval? Jo, zčervenal, když ses ho ptala, pokolikáté jede do Starlightiny vesnice. Něco se zkrátka určitě děje a je jen jeden jediný důvod, proč by jezdil tak často a tak daleko. Bez a on chce jen pryč od toho zápachu. Můj malý pony, můj malý pony, můj malý pony, přátelství magické může být, můj malý pony, když se s druhým o něj podělíš. Dobrodružství, legrací, krásné srdce, sílu mít, laskavosti, snadné dá, a kouzlo všechno dokončí, je tu můj malý pony. Malý pony, přátelství je magické. Možná je špionem a ve Starlightině vesnici má tajnou zbraní zneškodnit darebáka. Jablečný kanon! Ne, to je hloupost. To bude ta brokolice. Tak proč se ho nezeptáme? Vždyť víš, jak se podivně tvářil. Těžké něco říct. Komu neřekne? A já bych chtěla zůstat v utajení, když máme ty kostýmy. Říkejte mi, agentka Duhovka. Já budu zas Mihotavka, knihovník se záhadnou minulostí. A já budu pirátský zvěd, arr, pyrošpech. Pozor, naše loď opouští přístav. Ha? Big Mac odjíždí. Jestli chceme něco vyšpehovat, vyrazme hned! Kde jsem, Big Mac? Rychle, jelejte jablka! Co? Jak? To za poníka? Ukažte! To nevím, na to nestačí ani dalekohled. Neznám tu vlastně nikoho. To musí být Sugar Bell. Applejack mi říkala o její pekárně. Zřejmě si objednává spousty jablek. Takže se tu nic neděje. To ne! Jsme tu jako zvědové a žádný špech ještě nikdy nevyřešil případ tak rychle. A kolik znáš špionů? To není důležité, je ale důležité udělat hlubší průzkum. Všechny za mnou! Asi jí ta jeho jablka chutnají. Co to dělá? Největší jablečný koláč v Equestrii? Děkuji, že jsi sem vážil cestu, Big Macu. Je milé tě vidět zase tak brzy. Jo. Pekla jsem jenom obyčejné muffiny, ale za ta jablka moc děkuju. Teď peču spoustu výborných věcí. Jablečný koláč, jablečné smaženky, jablečné pokroutky, jablka v karamelu, karamelový jablečný koláč. Jenom škoda, že nemám na to všechno více místa. Mé police toho tolik nepoberou.
Říkám ti, někdo ty její jablečný věci má moc rád. Nebo Big Mac. Podívejte. Svítý Bel, ty budeš mít pravdu. Můj brácha se zamiloval. Psst. Big Macu. Vzpomeňte si, jak byl brácha plachý, tak bude asi z té zamilovanosti v rozpacích. Takže ho trochu sklidníme. Ahoj, Big Macu, to jsem já, Apple Bloom. Jo. My jsme tu taky. Chtěla bych ti položit jednu dost osobní otázku. A odpověz mi, prosím, upřímně. Jsi snad zamilovaný do Sugar Bell? Jo. Tak to šlo lehce. To je tak vzrušující. Můj velký brácha má své první rande. První rande? A co Cherylí? Tak to se moc nepočítá, když poniká opiješ nápojem lásky, že ne? Ne. Brácha se zamiloval. Brácha můj má rande. Počkej, ví vůbec Sugar Bell, že jí máš rád? Tak jí to musíš říct. Víme, že ona tě má ráda, když si pořád objednává jablka, tak proto, aby tě viděla. Myslíte? Naprosto, ale musíš to vyzkoušet. Dobrá. Držíme palce, Big Macu. Ahoj, děvče. Psal jsem u jezera báseň, když jsem zahlédl tyhle květiny. Chci je mi vyjádřit, jak jsi krásná. Díky, Fedrbanksy. Je možné mít na jednou dvě rande? Protože to vypadá, že Big Mac není jediný poník, který se Sugar Bell líbí. Domů. Nemůžeš, Fedrbanks, nechat přebrat ti tvou velkou lásku. Musíš ho překonat. Umí on něco, co ty neumíš? Tohle. Topla. Ty balonky jsou jako ty. Vždy tě chytím, když upadneš. Doopravdy? Tak to funguje? Mně si ona nevybere. Ale vybere, protože my ti pomůžeme. Jen žádné elixíry lásky. Neboj se, Big Macu, my už jsme se poučili. Jo, a to už nikdy neuděláme. Ostatně já vím, co s tím dělat. Když jsem byla malá, četla jsem si pořád pohádky. Když jsi byla malá, jo? No, tak byla jsem jen o něco mladší. Už je to dávno. Ostatně, když uděláme, co kniha říká, tak máš zaručeně šťastný konec. Co třeba tohle? Záchrana krásné slečny z nebezpečí. To by šlo. Jistě, že budeme improvizovat bez draka. Ne, škoda, že tu není Spike. Ne, že by budil hrůzu. Tak co podnikneme? Počkáme, až se Sugar Bell dostane do nebezpečné situace? Nebo ji prostě přivodíme? Dobrá, Skutalou bude předstírat, že jí něco bere. A pak zaútočíš a zastavíš ji. Můžem? Ne. No tak, tak budeš za...